jmenoval se? Třeba Procházka. Ne, jmenoval se Soukup. Ne, jmenoval se Novák. Tak dobrá tedy. Jmenoval se pan Jan Novák. A nebyla jedna pana Krásná a jmenovala se? To nebylo s určitostí doposud zjištěno. A ten pan Jan Novák byl? Byl to zubař. Zubař? Zubař ne. Jsou raději řidiči autobusu. Nebo popelář. Jsou už raději kominík. Kde pak? Byl to rytíř. Rytíř pan Jan byl z Oříkova a pana Krásná jako hvězda jasná byla z Počepic. Můj ty domové, všechno popletete. Pan Jan byl z Vytína a hvězda jasná byla z Libíně. Ale teď už... Jako začátek dobrý, ne? Jo.